Stojíte čelem prořezané díře a několika věcem, které tady po sobě Totés nechal, a za zády slyšíte hlas Artése, bratra a pantera, který s vámi bojoval nahoře na ploši. Tak zráci se vrátili na místo činu. Natáčím se a chytám po kordu. Všimáte si asi 5-6 bojovníků vesničanů. Jednoho z nich právě poznáváte, je to ten Artés. Byl to mladý, hubenej, ale pružnej kluk, vlastně jeden z těch nejlepších bojovníků, který tam měli, proto s váma bojoval. Ale po jeho boku stojí někdo daleko větší. Taky svírá kopí a zjevně on teda tady teď mluví, nebo bude. Už z pohledu je to nejmocnější bojovník, nejspíš tady mezi všema, tím pádem asi nejváženější. A taky je hodně ověšený cingrlátkama. Ženě září už na pohled, náušnice, náhrdelníky, prsteny. Mi probíhají ty propočty. Přesně tak, kdyby si ho obral, tak z toho budeš rok žít a on to má všechno na sobě, což znamená, že musí být mocný. Já jenom si tak zatočím tou sekerou v ruce a vlastně říkám tomu panterovi: zrádci? No to! Tu chvíli ten druhý podrží. Moje jméno je Izidor. Jsem zde zástupcem náčelníka. Mám si to psát nebo umře hned? A ano. Jen si to napište. Je důležité znát jméno těch, se kterými jednáte. A ano, to označení, které zde Artés tak hrubě pronesl, je pravdivé. Jste zrádci. Koho jsme zradili, pokud se můžu zeptat? Artési? Naši vesnici! Stvořitele! Úmluvu, kterou jste udělali! Zradili jste nás úplně všechny! A ještě se sem jste schopný vrátit? A ty! Ty mezi nima! Považoval jsem vás za čestný válečníky! Považoval jsem vás za své pokrevní bratry! A takhle jste se zachovali! Myslíš, že jsme vás donutili opustit ostrov? Podívej se kolem sebe, pevnina je hojná, tady se budete mít mnohem lépe, než jste se kdy měli a kdy jste mohli mít na té vaší písčité díře, ve které jste žili. Tvůj bratr, Totés, mě bral jako pokrevního bratra. Já tě bral jako pokrevního bratra! Já taky! Taky jsem tam stál, taky jsem s tebou bojoval! Zradil si přísahu! Jakou přísahu jsem zradil? Před zraky stvořitele přísám, že nebudu, že jsem nepřijel ublížit stvořiteli. To si řekl před zraky našeho boha. Já tu nejsem proto, abych ublížil nebo zabil vašeho boha. Já jsem ublížil nebo zabil vašeho boha? Někdo z vás. Já? Ano, byl jsi u toho. Slíbil jsi, že tvá sekera bude chránit stvořitele. Jak jsi ho chránil? Jak to, že ona je naživu? Jak to, že on tady je? Jak to, že jste tady a my jsme málem vymřeli? Ty jsi tam nebyl! To už jsem někde slyšel tohle. To už tady propělo. To je kokot. Ty tam nebyl. No tak ale najdi si něco vlastního, tyjo. To máš říct dvakrát za sebou, musíš říct, ty jsi tam nebyl, pauza, ty jsi tam nebyl. Jo, to je super. Nebo můj řekni rovnou, ty jsi debil! Ty jsi tam nebyl. Sorry, se to strašně líbilo tam. Chtěl jsem říct, já jsem tam nebyl, ale... Jo, pohodě. Já jsem tam nebyl, nedokázal jsem zabránit tomu, co se stalo. Já vůbec nevím, co se stalo. Podle toho, co tady všichni říkají, tak stvořitel nebo Sargas nebo kdokoliv mě to úplně ukraden za prvé. Je tady v ní a má strašnou sílu. Tady na tom ostrově stvořitel nebo Sargas je. Tak kdo ho zabil, když tady všude je okolo? To musíte cítit i vy. Tady není tam. A to jedno, že to není tam. Můj ostrov se rozpadl, mý lidé zemřeli. A víš proč? Protože vy jste zradili to, co jste slíbili, když jste přišli. Víš, co ten slib vůbec znamenal? Ty osobně si říkal, jsem tu ve jménu stvořitele, ve jménu Sargase, nepřišel jsem mu ublížit, přišel jsem vám pomoct, tak mi řekni, jak je možný, že třetina z nás už je po smrti! Protože jsem mu ublížil, protože jsem mu nechtěl pomoct, protože on vyžadoval oběť nevinné dívky. To je to, co vaše vesnice dělala,
To je to, co, s čím vy jste souhlasili. Vy všichni. Ty jsi vědomě zabil. Tak je to pravda. Ale ne, takhle to přece vůbec nebylo. Tak je to pravda. Teď on... Já nebudu věřit v Boha, který chce obětovávat cizí. Já nebudu věřit v někoho, kdo v nevinné dívky táhne na smrt co dva roky, jenom proto, aby sám mohl sobecky žít. Přišel jsem, rozhodl jsem. Co ty s tím jako uděláš? Ale ty jsi neobětoval pouze toho Boha, ty jsi obětoval nás všechny! Tak a dost! Náš náčelník! Arela mladší, Arela starší, 50 vesničanů, 10 dětí, 20 bojovníků, ty všichni zemřeli a víš proč? A teď koukám na tebe, protože vy jste odjeli a nechali jste nás tam. Normálně jste nám ani neřekli, co se stalo. Nechali jste nás tam zemřít. Když přijela bouře, my ani nevěděli, že se něco stalo, že stvořitel Sargas je mrtvej. Vy jste si odjeli, rozhodli jste se. Rozhodli jste se potom, co jste přísáhli, že ho budete chránit. Sebrali jste se a odjeli jste pryč a nic jste nám ani neřekli. Zradili jste nás. Každý tělo, každý člověk, každý to dítě, který tam zemřelo, jejich rukou je na vás. Jejich krev máte na rukou. Jak, ať jste se rozhodli jakkoliv. Měli jste nám to říct. Měli jste přijít a varovat nás. A pravdu. Udělali jste to? Ne. Jste zrádci. Před zraky stvořitele, před zraky mého lidu, před zraky jakéhokoliv lidu. Vy. My jsme sami nevěděli, co se stane. Sami jsme tomu nerozuměli. Nikdo z nás nevěděl, co přijde. Já vás nenávidím. Na to máš ve výsledku plné právo. Moje přátelé umřeli kvůli vám. Tvoji přátelé umřeli kvůli tomu, že Sarga se nechoval jako správný bůh. A kvůli tomu, že padla jistá rozhodnutí. Žádný bůh by nechtěl, neměl chtít po svých lidech, aby se obětovávali pro jeho život. Žádný. A proto jste obětovali ten náš! Proto jste obětovali ten jeho, náš! Jeho pouze. A pak jste nás nechali na pospas tomu, co mělo přijít. Jsme tomu, co on chránil, co jste ale museli vědět, že chrání, protože jste skrz ty bariéry přišli před tou lávou a vším ostatním. Vy jste věděli, co se stane, když on zemře, až ty bariéry spadnou. Vy jste věděli, že ta láva a ten oheň přijde k nám do vesnice a nestáli jsme vám za to, abyste nás přišli varovat. Takže ty říkáš, že ten tvůj bůh, ten náš bůh, že je špatný, protože někoho obětoval, ale ty sám si obětoval nás. Proč jste museli obětovat ženy každé dva roky? To ti přijde normální? Takový je bůh, tak to má být? A pokud by byl takový bůh, tak se na to vyseru. A takového boha nebudu věřit a odjedu někam do prdele. Z ostrova. A co když nemůžeš? Jak nemůžeš? Díky tomu, že ty bariéry teda spadly, co my jsme teda nevěděli, tak jste si mohli dělat, co jste chtěli, ne? Teď jakoby vidíš, jak startuje a ten Isidor ho zastaví. Takže vy chcete tvrdit, že je naše chyba, že třetina populace našeho ostrova zemřela. Člověk se má starat sám o sebe. Tohle chcete tvrdit. To já rozhodně netvrdím. To nikdo netvrdí, ale my jsme nevěděli, co se stane, nebo co se stalo. Ale věděli. Kdo to viděl? Věděli jste, co se stane s lávou, pokud náš stvořitel zemře, a přesto jste ho zabili, ani jste nám řekli slovo. Je to tak? Chceš to popřít? Nepopírám tady tento fakt. Ale já tady ten věcem nerozumím tak, jak bych mohl nebo měl. Ale on ano. On přijel a věděl. Ona ano. Ona tam byla. Musela tam být. Chtěla jsem vás varovat, ale moje vesnice mě nepustila. To je zajímavé, že? Nepustili mě. Pak jsou v ní všichni. Ty, vy i oni. Na základě vašich dlouholetých bojů, teď to nikam nevedlo. Můžete Sargas. Si celý život dělat nepřátelé a pak je vinit z toho, že vás nevarovali. Teď vy jste je tam nechali žít za bariérou. Ale celá vy jste ta léta. Naši přátelé byli. Vy jste přísahali. Já jsem svoji přísahu neporušil. Ale porušil. Neporušil. To, že něčemu nezabráníš. Ale teď jsem nevěděl, že se to děje. Jak jsem tomu měl zabránit? Jste lháři. Jste zrádci. Tak to mi řekni jednu věc. Když vy tady teda tvrdíte, že my jsme zrádci.
Proč to test do posledního svého dechu věřil, že jsem jeho pokrevní bratr a chtěl se mnou mluvit o něčem velice důležitém? Nic takového se nestalo. To přesně se stalo. Tady je svědek a tady je svědek. Mám věřit nebude. No to by asi ne. Mám věřit někomu, jako je on. Mám věřit někomu, jako je ona. Ale jejich slova jsou bezvýznamná. Jejich slova jsou prokvetená lží ještě dřív než cokoliv řeknu. Ty mě nazýváš lhářem? Ano. Tomu se říká urážka, říkám to správně, tomu se říká urážka. Říkáš, já bych už... Ale Sargas přeci není mrtvý. Je tady. Ano, říkají mu jinak, ale je to pořád ta samá síla, je tady s námi, teď i ty sám ho cítíš. Vy jste se jenom, já tomu rozumím, chápu, nic jiného neznáte, je to pro nás, pro všechny velká věc, přijet do nového světa, nikdo nevěděl, co je za mořem. Ano, umřelo vás mnoho, mě to strašně mrzí, chtěla jsem vás varovat, chtěla jsem jít za vámi do vesnice. Šetři dechem, je jednodušší vinit 18letou dívku z rozhodnutí, co dělají bohové. To je jednodušší. Protože tak nemusíš žít s vlastním selháním. Radši budou vinit 18letou dívku, než aby si uvědomili, že věřili v nesprávného Takže Boha. Vy sem nakráčíte po všem, co jste udělali. A nemáte ani slova omluvy. Vám to ani není líto. Já jsem sem nakráčil kvůli tomu. Vám to ani není líto. Třetina ostrova. Přes 500 lidí umřel. A vám je to úplně jedno. To je ten váš skvělý svět, který jsme měli 500 let navštívit. Mně to není jedno, na každém životě záleží. Tak si měla zemřít. Protože na jejím životě nezáleží, že jo? Záleží. Ale záleží na něm méně, než na dalších 1500. My jsme si ten osud taky nevěděli. My jsme tam žili tak, jak jsme museli. Vytáhni si tu svoji hlavu z prdele. A vy jste přijeli. A poslouchej, co ti teďka řeknu. Tak mluv, trpaslík. My jsme nebo sem jak se ten tvůj národ jmenuje. My jsme sem nakráčili. Nebo já jsem se nakráčil kvůli tomu, že jsem to Tésovi slíbil, že se pokusím váš lid zachránit. A vy jste ve velkém nebezpečí stále tady. Myslíš si, že ne? Myslím si, že největším nebezpečím pro můj lid jste za posledních 500 let byli vy čtyři. Jo. Ale je tu mnohem větší nebezpečí. Tak si ho užijte. Ta bouře. Zasáhla vás bouře, že? Ano. Zabila kvůli ní umřeli. Ano, kvůli tomu, že jste nám zrušili naší obranu. My jsme všichni pod jednou střechou na jedné straně, teď my všichni jsme děti stvořitele Sargase, ať už se tomu říká jakkoliv. Světlé síly. A proti nám stojí bouře. Pojď si na charizmu. Nebo na přesvědčování? No, na přesvědčování s charizmatem. Dobře, v tom případě mám přesvědčování. 14. Pokračuj. A chcete během toho, co teď je vědět, že jakoby i vy jste upoutává jeho pozornost, chcete... Někdo třeba projít něco, nebo chcete dělat něco jiného, nebo se všichni účastníte. Já zůstanu tam. Zůstanu ve středu se sekerou. Já se taky nenápadně jako rozlížím kolem a tam je teda prej ta díra v tom stanu, že ano, jo? Ano. Já bych se jako třeba jako podívat, kam jako vede. Jo, hele, hoď si celkově na postřeh kolem té díry a my teda s tím pokračujeme v konverzaci, jenom mi to pak ukáž. Já rozumím tvé nenávisti vůči mně. Já vůči tobě žádnou nenávist necítím. Jsi stejně tak jako já, dítětem, Sargas. Všechno se děje tak, jak má. Ano, je to hnusné. Bolí to, ztráta životu rozhodně bolí. Byl čas vyplout dál, i když za velkou cenu. Ale jak dlouho bychom tam mohli žít takhle nadále? Jak dlouho bychom mohli obětovávat naše životy, pokud by stejně přišla bouře? Já nevím, před čím stojíme, nevím, jak je to silné, ale třeba by ta bariéra stejně praskla, spadla a my bychom stejně všichni zemřeli. Všichni, ale teď musíme se dívat na to, kdo přežil a ne na to, kdo umřel. Na tím se takhle mluvíš, to by se tam hotá hlava.
protože jak vy jste teda mluví, tak zní sála s ní síla stvořitele, což je asi i to, na co oni jakoby začnou teď jakoby lehce reagovat. A jakmile kolem tebe proudí, tak tvoje vnitřní síla jiná tomu jde malinko naproti. A v tu chvíli máš pocit, jak kdyby ne ti někdo vyrval duši z těla, a jak kdyby někdo vzal velkou kovovou ruku, praštil tě do hrudníku a ty si vypad ven. Zvuky utichají, jak světlo reality hasne. Máš pocit, že vychází ze svého těla, průsvitníš, matníš. Až nakonec opustíš sám sebe, děláš 3 rychlé kroky vzad a stojíš ve stejném prostoru se stejnými lidmi, jen ty nevidíš je, oni nevidí tebe a ty sám jseš před sebou. Já vidím sám sebe? Ano. Jen jinak. Železné rukavice? Ne. Tyhle jsou jenom tvoje. Máš dokonce pocit, že tě spojují nějakým způsobem s fyzickým tělem. Jako kdyby si je tvůj mozek jenom vymyslel. Jako kdyby tvoje podstata byla... Takže to není žádná vize, když můžu vidět sám sebe. Ne. To je realita. Teď, když to řekl, máš pocit, že ano. Jako kdyby se tvoje 2 části rozdělily. Protože ten Kirel před tebou je prokvetlý černými žilami. V žilách mu kolují temné kapky. A směřují směrem k srdci. K velké bílé kouli, která je s tebou spojena velice úzkým, velice křehkým mostem. Jako kdyby ty si byl to světlo, které napájí to tělo. A ten most postupně... Takže světlo prohrává. V tobě. Ale to je to jediné, co mi teďka ještě drží. Co dál? Je v okolí. Rozlížíš se. Prostor je stejný a mluvíte s domorodci. Borgaš, Ruprecht, Vistria i ty? Jen je všechno potichu. Zpomaleně. Jako kdyby si ani nevšimli, že tam nejsi. Možná tam totiž skutečně být nepotřebuješ. Možná kdybys prostě jenom odešel. Prolomil ten most a nechal tu temnotu, ať ovládá tvoje bývalé tělo. Možná by to bylo v pohodě. Možná by ses necítil tak unavený. Možná by ses necítil tak zničený. Jen se otočit a jít. Světlo mě drželo při životu celých 30 let. Ale to si zapudil. Pamatuješ? Stejně je tady. Stejně ho cítím, stejně mě chrání. Ale jen zbytek, možná je to ten zbytek, který ještě nějak uhasíná. Možná ta bouře, která ti koluje v žilách, tě dělá silnějším. Možná mu bez tebe bude líp. Možná silnější vždycky neznamená lepší. Světlo jsem zapudil a stejně je tady. Chrání mě. Snaží se mě udržet. Slábne. Mě slábne. Jak zvedáš ruku, snažíš se ho dotknout. Slyším, že se děje ještě něco dalšího. Před Borgašem, asi vlivem tvého těla a toho, co z něj vyzařuje, té bouřky, která z něj vychází, před Borgašem se pomalu formuje poloprůhledná postava. Vypadá podobně jako ty, nejspíš je vytvořená tou esencí, něčím podobným. V ruce drží nůž, opět jenom poloprůhledný. Ne! A pokusím se tam dojít. Ty kroky tě stojí hodně velké úsilí. Jakmile uděláš jeden, ta postava zvedá nůž, míří mu směrem na krk.
na krční tepnu, kterou Borgaš tak nevědomky odhaluje. Musím zpátky. Ta runa tě bolí. Ta runa z tebe vysává energii. Musím zpátky. A pokud jí budeš držet, mohlo by to mít důsledky pro tvé fyzické tělo. Musím zpátky. Pokud ji udržíš, bude to bolet tvé fyzické tělo. Musím zpátky! V tu chvíli tě skutečně někdo chytne za srdce, moc zesílí a ty se vracíš zpátky. Kirel, z nějakého důvodu zvedne svoji hůl, ty máš hůl, viď? Zvedá svoji hůl, ale vypadá to v tu chvíli, že není úplně sám při sobě. A přiskakuje k místu, kde stojíš ty a vlastně kousek od tebe stojí Artés. A vidíš, jak vlastně do prostoru, kde je Artés momentálně, tak máchá holí. Já se pokusím tu hůl chytnout. Hoď si na na reakci. Reakci, jako reflex? Jo. Tak 10. Povede se ti prostě v poslední chvíli zastavit a vidíš, že kdybys to neudělal... Máš to za život, bleskem. Dlouhý příběh, já vám to pak vysvětlím. Kdybys to neudělal, tak normálně Artésovi nejspíš i tou holí, protože to je razance, to musel si opravdu zabrat. Kdyby ho prostě normálně možná fakt propích. Ta hůl se toho válečníka jenom dotkne na břiše, on vytřeští oči. Izidor se na vás podívá. Otočí se na ostatní. Chyťte. A už si všímáte, že vlastně celkově se stahují kolem tohohle stanu bojovníci. Zařvu. No? Zařvu na ostatní. Za mnou! Ty tohle řekneš a potom vlastně v tu chvíli ty si ještě zkoumal to okolí toho vyrytýho, toho vyřezanýho jako prostoru. Zjistíš, že tam tudy neutíkal. Protože... Nebo nejspíš, protože ten prostor není ani zas tak velký, aby se tam ten velký válečník protáhl. On asi jo, ale to test nejspíš ne. Ale navíc leží jakoby na zemi pod tím. On to tam nejspíš vyříz, položil a když tam přibíháš a zkoumáš to, kudy kam šel, tak si všimneš, že vlastně na tom smotku je nakreslený něco, co už znáš. Je to runové N ve velkým slunci, což je znak Noriho. Yes. Norniho. Norliho, pardon, což je znak Norliho. A v rámci toho výřezu ještě je tam spousta poházeného ovčí vlny. Jo, vyloženě jako je to tím poházený a je tam nakreslená velká runa N. A zjistě to vyříz, nakreslil a pak kdo ví, co se dělo. Bohužel jste začali zkoumat až teď, to znamená, nemáte už čas se tomu nějak dál extra věnovat. A pak už teda si křičel, za mnou? No, jo, já jsem myslel, že tam má jako... Jak říkám, vy se tím nejspíš protáhnete, ale vy nikdo nejste nějak extra velký, takže... No já se vlastně postavím před všechny a řvu, běžte! A jako na ty dva. Jo, Kirel se hroutí. Já ho beru. Je mi dobře! Není, padáš. To nevadí, stejně to zařvu. Zařve, je mi dobře a pak udělá. A začíná se klátit. Snažím se ho vzít jednou rukou, jakože. A já se snažím držet pojď. Ty odmah. Couvej, pojď za náma! Dobrá, podepíráš ho. Tak, já jsem stejně vás připravil držku. Útěkovej ten modul. Já jsem ho chtěla chytit, ale pak mi došlo, že jsem mu možná nebezpečná, takže jsem je nechala, ať se ho jakože... chopí. To znamená, Ruprecht běží. A neseš sebou Kirajela. No jasně, za jednu ruku ho prostě, Vistro, vem ho za tu druhou a prostě... Přímo před stanem si všimneš, že je prostě normálně jako skalní římsa. Tady je potřeba skočit, pokud to zvládnete, to znamená hoď si na atletiku. Ježmarja, jak je to vysoký? Hele, tak 2 metry. Ale máš sebou Kirajela. Kaperdele, práce. Atletika -3. OK. Dobrá. A až to dáš. Tak pojď, kámo! Já bych ti... No, ale musíš rychle. Já bych tě podpořila prostě, musíme ho tam dostat. 4. A prostě vyšlehla bych na tebe takový zářivý světýlko. 8, ale to mám -3. Takže i s tím mínusem... Měl by +3, takže... Takže máš... +5, měl by výhodu. Dobrý, tak máš, povede se ti to, vstoupí do tebe síla stvořitele, obvykle to vždycky chodilo z Kirajela. 12. Mhm. Kurčák morských palen! Držíš ho vlastně pod tady, že jo, jak se mu ne...
podpaží. No, jasně. A snažíte se dolů seskočit, povede se vám to, dostanete se vlastně přímo pod ten stan. A ty si teda kouzlila v tuhle chvíli a zbytek z toho času, co on teda leze dolů, tak děláš co? Tak potom se pokusím taky lézt dolů, nebo prosím, taky jdou za náma, ne? No rozhodně, teda jdou přes Borgaši. Hmm, dobře no, tak snažím se prostě zdrhat. Tak zdrhej. Takže na atletiku, jo? Mhm. To je obratnost? Síla. Síla. To by měla být obratnost, ne? Ne, atletika je síla. Síla, tak hot a atletik. Pět v tom případě. Schopný nějak jako chytnout? Přestože, to vůbec není, až teď máš pod sebou Kyraela. Přestože teda on má s sebou někoho, tak ty v tomhle nestačíš, nakonec musíš napůl slíst a ještě navíc napůl spadneš, tak máš to za 4 životy a zároveň se nedostaneš tak daleko jako Ruprecht. Co dělá Borgaš? Má ten stan ve prostředku kůl, který ho drží? Jo, asi nejsi. Tak já zařvu, jak se na nás se řítí, tak zařvu. My ale nejsme nepřátelé! A jak to zřvu, tak jenom seknu do toho prostředního kůlu, aby si vlastně zbordil ten stan a snažím se co nejrychle vylézt z té díry. Máš mechaniku? Mám. Tak házej mechanikou. Je potřeba zjistit, jak jsi šikovný, jak víš, co děláš. No, řemesla. Mechaniku nemám. Tak řemesla, řemesla je třeba jenom půlku řemesla. Jenom půlku řemesla. Tak půlka z řemesla. To bylo ono. Ale počkej, já mám k tomu sílu. Takže to je půlka 2, 3 a síla 5, 8. Chodíš ten stán, není to úplně přesně tak, jak jsi to představoval, a pak chceš utíkat za nima? Jo, do té díry, no, rychle. Ale ta plachtovina na tebe i napůl padá, to znamená, dostaneš se vlastně ne ven, ale jsi na okraji toho týřím si. Nicméně v tuhle chvíli se ti aspoň povedlo minimálně i ty, co jdou za tebou, teďkon tak zastavit. Nicméně oni za váma řvou, chyťte, utíkaj! A ty teďkon hrát nemůžeš, ty se zpamatováváš. Dostaneš se k tomu až příštím kole. Tak. To znamená, Ruprecht vepředu, za ním i Vistria, ty stojíš nahoře a ty seš vlastně teď o něj opřenej. Já si tady propučím něco. Nic, vezmu si tady tušku. Všimnete si, že kousek před váma se mezi stanama, vlastně jedinou cestou, kterou dokážete proběhnout, tak tam rychle nastrkají prostě nějaký, povalej tam nějaký sudy, povalej tam prostě kus stanu, to znamená, a běží k tomu. Je to bohužel jediná cesta, která tudy teď momentálně vede a za váma nahoře na týřím se, tak se začínají prohrabávat taky za Borgašem. Teď tě teda nechali bejt alespoň. Tak, co dál? Ruprechte. Jasně. Je tam třeba nějaký stan, skrz který bych mohl jako projít? Rychlej postřeh. Rychlej postřeh? Postřeh s minus pětkou, protože jsi ve spěchu. A musíš přehodit alespoň 7. 8. Našel si hele průchod, tak úplně ti to pobleslo, jak mi tam rovnaj, tak říkáš, hele, to by mohlo jako. Jasně, jakože tím se prostě prosekám, jakože to byl můj spíš point. Stán je plátno prostě. Jasně. Whatever. Není to pro pořád mě čekáška. Pořád máš pod sebou Kyraela, který ho teda neseš pořád ty v tuhle chvíli. To znamená, dobíháš k tomu stanu. Jo, tak jako. Pojď Kyraele, dělej, dej se dohromady, kamaráde, teď tě potřebuju. Já taky. Dobíháš k tomu stanu, prosekáváš se teď tím stanem, nedostaneš se ještě za tu překážku, protože si musel zpomalit a ještě ho neseš, to znamená, teď momentálně se prosekáváš tak, aby si ji mohl příště obejít. Jasně. I Vistria běží za tebou, co dělá? Chtěla bych nějak pomoct mu se dostat skrz prostě. Jo, ty ho vidíš před sebou a nevíš teda úplně přesně, co dělá, ale vyrážíš za ním a jdeš mu s tím pomoct. Mm-hmm. Čím to chceš prosekávat? No? Nebo probíjet? Nic moc nemáš. Máš mechaniku, takže řemesla? Jako já nemám žádný moc nástroje u sebe. Takže asi prostě rukama se nějak. Prosím. Tak použij ten tvůj hlas, jo. Hoď si na tyjo, inteligenci s minus 3. Dobře. To bude zajímavé. Minus 3. Takže minus 3 jsi řekla? Minus 1? Tak, hele, držíš Kyraela, děláš si prostor v tom místě a Vistria byla kousek za tebou, víš, teď tě doběhne. Protože jo, jsi se operoval a vidíš, jak se vrhá vyložit do té plachtoviny, aby vám pomohla se dostat skrz. Ale vidíš, že jakoby strhává vlastně tu část, která ale ti spíš zahrazuje prostor. To znamená, ty ses tam teď začal prosekávat. Ona prostě přiběhla absolutně nadšeně a horlivě, aby ti pomohla v tom stresu velkým. A normálně vzala kus toho stanu, strhla tu plachtu, s tím strhla kus té konstrukce a normálně jako tobě do cesty. To znamená minus 1, jo? To znamená, zahradila ten prostor, který jsi tady teď budoval a tudy se nedostanete už v žádném případě ven. Super. Borgaš. Jak to vypadá u mě? Ale vypadá spokojeně, vypadá to, že se jí to povedlo.
Jak to vypadá u mě? Stojíš nahoře na Římse a za tebou se z toho vydírají vlastně bojovníci, který jsi tam teď jako uvěznil. A zároveň jakoby v tom místě, kudy utíkáte, tak tam se začínají rojit další. Protože vychází ze stanu někteří, snaží se brát co mají a jdou tam. Já zařvu ještě naposledy. My ale nejsme nepřátelé! A skočím dolů s tím, že se chci rozběhnout, ale přímo jak skočím k té bariéře, jakože rychle. Tak, to je co tam hradí. Aha. Dobře, standardně by si mohl udělat 3 kroky, ta bariéra na čtvrtým, to znamená dovolím udělat 4, pokud si hodíš atletiku s minus 4 a přehodíš 11. Vole. Bylo se dobře. Minus 4. Aha. Mám 16, takže 12. Wow. Tak Borgaš se otáčí. My nejsme nepřátelé, pak se normálně rozebíháš, klidně si popiš ten skok, protože jako, jo, to je mazec. Vlastně zařvu, otočím se a úplně se odrazím co nejvíc můžu, skočím vlastně dost daleko, dělám třeba takový parakoto, no, jasně, povedz se ti. Potom na nohy a se rozbíhá na tu bariéru a chci to prostě v ten moment, už ještě držím sekeru a snažím se prostě prorazit tu bariéru ještě vlastně silou. Jo, hele, Borgaš je jak tank, prostě vy si tam hrabáte a vidíte, jak on opravdu skočil parakotolu, za toho běhu vytahuje sekeru. V tomhle kole teda už se nedostaneš přes ní, ale jakoby máš teďko napřeženo, když končí přímo před sebou, máš tu bariéru, kterou pak budeš moc teoreticky osolit. Co dělá Kirael? Ty seš teď tak na půl, takže máš tak půl akce. Půl akce, já bych potřeboval... Já zkusím seslat kouzlo. Tak to až asi tu další. Tak tím pádem se dávám dohromady akorát. Snažím se zpamatovat, trošičku zvedám se, rozlížím se, přemýšlím, co se děje, co se stalo. Tím pádem si hoď na svoji, jak se to jmenuje? Vůli? Přízeň. No vůli, ano, vůle je dobrá. Pokud se ti povede přehodit 10, tak máš v příštím kole už normální akce. A když ne? Tak budeš mít postihy. Takže 7. Dobrý. Hele, snažíš se zpamatovat, jak jsem říkal, nepřehodil si 10, to znamená, nebudeš mít plný akce v příštím kole, ale můžeš fungovat. Mm-hmm. Ale nejspíš to možná může mít nějaký následky. Ne, tak. Nestává. Zatímco ty se tam přibíháš ty bariéře, tak si všimnete, že vlastně o kousek zase dál prostoru, který jste si tak vyčlenili, že byste z něj utíkali, tak lidi dál pracují a opět se vám snaží zahradit jako pole. Tentokrát to vypadá větší, už měli víc prostoru, protože mezi tím, co oni tam že navršili tu jednu věc, se tam snažíte bohužel protlačit špatným stanem, tak oni už stihli navršit větší část, bohužel to vypadá, že je to ta nejpřímější cesta. A zároveň se za váma objevují lidi, kteří už mají oštěpy a míří vám, protože běží vám dozad a ti druzí vlastně se objevují za tou bariérou, kterou teď Borgaš se snaží proběhnout. Jejich třeba, vždycky jsou třeba 2, 3 a oni navíc nejsou moc dobrý bojovníci, ale snaží se vám odříznout cestu a třeba vás trefit do nohy, abyste zpomalili a tak. To znamená, jestli se s nima chcete vypořádat, je na vás. Jedni jsou za vámi, jedni jsou teď přímo na té bariéře, kterou teď ty budeš nejspíš prosekávat. A Ruprecht. Mhm. Jak by tam jako spadla slaná matko moří, tyjo, to je trest za to všechno, co jsem udělal! Stávej, děvče, tak ji prostě fakt jako chytnu normálně za ten, za tady za zádu. Stávej, na, vem si ho. A tak se jako rozlížím, tam jako vidím, jak ten běží, podívám se na ty vzadu a podívám se na ně. Běžte za Borgašem. Táhnu rapír a jdu jakoby Tamakudma poběží Borgaš, tak jakoby za něho a s tím, že prostě chci jako zdržet čelit těm lidem, co tam budou. Mm-hmm. Dobrá, tak to je první část tvýho kola, to opravdu uděláš, teda předáš Kirela a stavíš se k ním, kordem oni zpomalujou, protože vypadá to, že se ti nechtějí úplně postavit tuhle chvíli. O, ano, mám velký Sagasu štít. Ano. Teď asi dáme Borgaše. No tak já dokončuji to, co jsem chtěl. Tak máš tam teda i ty lidi, chceš je vzít dohromady s tím vším? Lidi tam mám? Už se tam rovnají s tou bariérou, si dva válečníci tam jakoby přicházejí. Ne, já jdu jen do té bariéry, nechci nikoho zranit. Tak zkus prorazit. Na silu jenom? No, silou. 6? Hele, ona nebyla z ničeho moc velkýho, to znamená, ty už měla víc napřeženo z toho minulého toho, že ono tohle bohatě stačí. To znamená, prorazíš skrz prostor i ostatním. Co děláš dál? Protože teď jsi jakoby proběhl, prosekl jsi se a oni tam stojí dva přímo před tebou. Ale ty ještě můžeš pokračovat. Ještě za náma běží ten velký? Ne, ten ještě se pořád hrabe ze stanu. Zazvu znova. My ale nejsme nepřátelé! Chyťte je!
a rozbíhám se proti těm dvou a jak kdyby skáču jenom tak jako, že chci povalit. Mm-hmm. Tak hele, to je atletika. Tak to je 18 zrovna teďka. Dobře. My nejsme nepřátelé. My nejsme nepřátelé, teď se rozpřáneš s tou sekerou, má je srazíš, a jsi velký a povyskočíš se takým, jdeš přímo do krku, uslyšíš a padaj s tebou na zem, oni už se nezvednou nejspíš, protože jsi zarazil přímo krásně do toho, jakoby takhle, asi to rozdejchaj, ale teďkon rozhodně ne a povede se ti dostat se ještě kousek dál, vlastně krok před tu větší bariéru, která jsem teď udělala. Co dělá Ivistria? Ivistria bere Kirela a snaží se jít teda tím směrem, kde je Borgaš. V určitou chvíli prostě jak se bojí, chce nás ochránit a zároveň strašně nechce, aby bylo někomu ublíženo. Nikomu, a jak těm vesničanům, tak nám. Tak z ní jako začíná zářit takový velký světlo, ale zároveň ona si uvědomí, že prostě nemůže tomu Kirelovi ublížit, že on má v sobě tu temnotu a že prostě ona je něco, co by mu mohlo ublížit. Takže pak se tak jako... Zase se to jako zvrátí k ní do jejího nitra a teda jdeme za tím Borgašem, ale jo. Nic jiného v tuhle chvíli nezvládne. Takže já takhle vezmu tebe jako prstínek a Kirela jako černou kostičku a dělat teda pakrky. Tak dobíháte k Borgašovi, nebo se ty máš nějaký vnitřní pocity, který na neštěstí ti lidi okolo nevidějí, protože by třeba i soucítili, že jo, ale takhle nemají prostor. Nicméně tlačíš Kirela, on už jakoby začíná chodit dobře, takže dostanete se vlastně na úroveň Borgaše teďkon, který tam udělal díru. Ještě mi řekni, co ty teda. Jasně, tam jsou dva proti mě, ne? Ano. Výborně. Zatímco ostatní už utíkali dál. Už jasně, já v rámci tady těch mechanik bych využil moji možnost zautočit dvakrát, nějaký nazbíraný adrenaliny, takže chci udělat rychlý úder. Aha. Chci tam udělat prostě nějaký jako tanečky a zranit je. Cíl je zranit, nejlépe na rukou, jo, prostě švihnout je přes ruku, přes rameno, prostě nějaké prostě vyvést z míry, nechci je zapíchnout, ale prostě je zranit, aby přestali prostě dorážet. Chci na to právě využít ten rychlý úder, rozvážnost plus trojku a možnost využít vlastně dva útoky teďka v tom. Jo, takhle. Tak mi hoď mi jeden globální hod, já to beru, hoď mi jako reflexy a máš k tomu plus 5. Reflexy mám hodit. Pojď mi reflexy plus 5 a uvidíme, jak to proniklo. Ono zase tohle nejsou 3 vteřinové akce, to znamená, ono to třeba minutu, že běží a my se to snažíme dát dohromady. Pokud mi přehodíš, hele, 10, 12, tak dobrý. Třeba 17? 17 je asi v pořádku. Tak ty seš na tohle teď připravený, to znamená, povede se tě spacifikovat tak, jak jsi potřeboval. Srazíš je k zemi. Bohužel to jakoby stojí čas, to znamená, no, když se pak rozbíháš za nima, tak seš v závěsu. Ale oni před sebou mají velkou hrbičku, kterou tam naházeli lidi, takže jim to asi třeba možná potrvá. Co dělá Kirel? Teď už se můžeš hýbat. Já když se konečně můžu hýbat, vidím, kolik je jich tady v okolí a zároveň vidím, že teda jim nechceme až tak ublížit. Mm-hmm. Tak s tou holí, jak se na ní opírám, tak jenom tak trošku jako odsunu od sebe, opřu se o tu hůl, rozkreslím dvě runy, jenom tak světlo, život, prásknu s tím ozem a pokusím se seslat ochranou auru na všechny. Kompletně, prostě jenom ochránit jakoby naše, aby jsme se odsud dostali, nebudu útočit. Hoď mi 10 stěnkou. Na něco speciálního. Ne, to je tak jako... Nepodhodil si tu výdrž, takže... Teda podhodil si tu výdrž. Dva. Zablízklo a... Okej, dva. Kirael stojí. To je docela velké kouzlo, teda mimochodem. Jsem zapomněl říct. Ono je docela drahé. A teď je docela na hovno. Kirel udělá velkou runu světla, velkou runu života, znáte to, je to velká ochrana. Praští holí, velká a vy už se blížíte k té barikádě. Praští holí do země, očekávali byste světlo, očekávali byste proud, který by se na průměru 5 metrů prostě udělal kolem vás. Paprsky by vystoupily, stvořitel by zpíval, chorály, jo, znáte to prostě takový to hezký, takový ty hezký pocity. Zholetryská voda, černý kapky, zvedne se bouřka, zvedne se mrak. Pak zahřmí a do celého toho okruhu, ale o něco většího, normálně sjede vlastně do každého objektu, který v tom okolí je, tak sjede prostě velký blesk. A zvedne se fakt mrak, zachvěje se, zabouří a... Každý si hoďte 2k6 a to jsou zranění, které dostanete svým vlastním bleskem. Oh, shit. Ty ne. Já počkat. Tu. Co jsem hodil, tak? Mhm. Můj to hodil 12.
Tak to je ještě, jo tak? Vždycky pěkně. No to je pro vás. To znamená, velký blesk se snese i na stany a na barikádu a na všechny, co tam vybíhají. To je jako nevrát. Viděl jsem 12. Já jsem to viděl. A ta vzplane. Normálně ten blesk udělá může hořet. Asi dva bojovníci, kteří vybíhali vám v ústrety, tak dostanou do hlavy přímo. Zaklepou se, sesunou se na zem a jsou úplně mrtví. Doznívá ještě Borgašťův hlas. My nejsme nepřátelé! A barikáda teda velice... Pak komercový nálet. Ale oni nevědí, že to udělal. Barikáda teda velice nečekaně padá. Ti lidi, co se tady měli objevit, tak taky. A nastává další kolo. My to máme teda za těch, co jsme si hodili život. Jo. Co jste si hodili. A... Všímáte si, že před váma je postavená úplně malinká barikádička. Za váma se vyrojí další tři lidi. A další dva vybíhali teda k té velké barikádě, ale bohužel teď zemřeli. Co děláte? Co děláš, Borgaši? Před tebou už úplně vlastně u ústí vesnice, tak vybudovali poslední jako asi vrstvu obrany, pak už se ta krajina rozděluje a už jsi mimo stany, takže už tam není problém se jakoby vykličkovat ven. Stojí u ní třeba dva lidi a za váma se vyrojili tři. A to je zbytek zjevně jste zastrašili. Respektive Kirael, protože teď ve vašem nejbližším okolí je normálně rozmáčená půda, ještě poprchává, postupně mrak, sjíždí do jeho hole. No, já jsem měl trochu jiný plán, ale tady toto je trochu... Já taky. Zajímalo. Já taky. Kdyby vás to zajímalo. Brača. Bratí do... A teď už jenom tak jako běžím k té malé barikádě, vidím tam ty dva lidi a... My vám fakt nechceme ublížit. A prostě sekám skrz tu bariéru zas. Jasně, tak si... Na sílu jenom. Hoď na sílu. 9. A jako... Se tak na ně podívám, jako... Fakt ne. A ty dva. Co dělá Ruprecht? Jak jako, že jo, jak to udělalo boom bam, dostal jsem prostě do zad něco, tak se otáčím, prostě vidím tam tu postavu, prostě skázá z houba v jednom. Királi, co je to s tebou? Zpamatuj se, chlape! To nejseš ty! Királi, zpamatuj se! No tak! A jak přijde, tak já mu to holí napálím. Já mám ještě v té holi furt tu elektřinu, ty blesky, aha, co jsem tam dal předtím, a ty jak přijdeš, tak ještě ti tou holi pěkně napálím. Asi jo. Tak mu tam pošli. Ale je to za 14. Jako útok? Mám nějakou, aha, základní obranu? Máš aktivní obranu. Můžeš se bránit, no. Jako aktivní, aha. Pokud tě trefím, tak je to 14 plus 1. Jakkoliv. To je hustý. 6, můžu tam použít nějaké svoje... Já ho asi nemůžu zastavit. Nějaké svoje jako bojové... Urputnost můžeš. Mám? Nebo rozvážil, co si můžu dát dobrý. Já bych dala nějaký protikouzlový. Máš reflexi jak vysoký? Hoď, nebo hoď si na ně. Aktivní, tam mám 6 plus 3, 9. Tady to je 10. 9. 13. Vyhodil? 14 plus 1 plus 2 zranění bleska. Tak, to znamená, je to za nějaký... 4 životy. 4. Letí proti němu absolutně rychle. Ty máš válečnický reflexy, to znamená, snažíš se tomu zastavit. Navíc do toho vstoupí i Vystria, která má reflexy taky zjevně vysoký. Ty se do toho snažíš vstoupit asi nějakou celou, jo, jako Ruprecht, ten ne. Přesně tak. Jeho obalí tenoučka, vrstvička stvořitele. Znám až, běžně to dělal on. A ta hůl se vlastně nakonec i díky tvýmu uhnutí zastaví vlastně o tu bariérku. Takže společně jste zastavili jeho útok teď. Tak to není za 4. Tak ne? Nicméně, vy všichni tři jste teď teda vypotřebovali vlastně jednu akcičku, ty teda dvě, protože si musel přiběhnout a ještě uhejbat. Co děláte dál? Ještě máte prostor něco rychlého udělat. Borgaš teď už se rozpřahuje vlastně u bariéry. A za váma teda přichází ještě tři lidi. No. Nože? Každý máte ještě... Ti tři. Ještě možnost. Ty ne, ty teď ty si běžel. Teď se na něho podívám, jako jak to vypadá, jako má ty zase ty černý... Ne, vypadá jenom, že úplně... je trošku mimo, ale už asi srovnaný. Kde byl? Králi, co blázníš? Jo, ve chvíli, jak ta rána dopadne, tak já stojím. Tak jako já mám prostě štít. A takhle úplně se třepe ta ruka s tou volí. Králi, zahoď to. Pouštím tu vůl na zem. Aha. Uh-huh. Ne, že by to ta hůl měla s tím cokoliv společného, teda. Já si ji vemu. To ty?
Já po ní šáhnu. My vám opravdu nechceme ublížit, ale jsme pro vás nebezpeční. Držte se od nás dál. Tohle je to, o čem jsem mluvila. On to nemůže ovládat. Nemůže za to, že to má v sobě. Tak. Takže vy jste se zatím bavili, musíme pryč. Ty jsi řekla tohle, otočila se tím, že potřebovali ty své zbývající akce. Já se ještě stavím neozbrojený. Jo, ti cimaníci ve chvíli si řekla, on to má v sobě, nedokáže to ovládat, tak přiskakujou a těma svýma vidlema tak vyloženě jdou jakoby po vás, aby vás uzemnili na zem. To znamená, hoďte si zase každý svýho, hoďte si každý K6 a máte to za tolik život. A já to mám full. Jo, za 6? Jasně. Já mám za 5, no. I Vystria? Asi padám trošku na kolena, mám už jenom 5 životů, mi zbej. Já bych tě vylečil. Klesáš? Ale... Klesáš? I Vystria klesá, protože už jakoby je poznat, že dostala docela dost. Borga, že ty jsi to slyšel pak za sebou, slyšel jsi hřmění, vlastně ty už ty boušku zažil, ale slyšel za sebou ty hlasy, možná i si zaslech nějak útok, ale teď jsi napůl rozpřažený, to znamená v příštím kole ta první akce musí do té bariéry a pak se můžete rozhodnout. Každopádně ti tři vlastně už stojí těsně za váma a teďkon už si všímáte, že ten velký, ten vlastně ten teď asi budoucí náčelník, tak se skakuje dolů a má za sebou jak Artese, tak další 4 válečníky, kteří tam na vás čekali. Nicméně po té bouřce se teď nikdo moc další nerojí. Borgaši, ty si dohoď tu bariéru. Nebo barikádu, já říkám bariéra. Říkáme bariéra všemu. 13. To znamená, teď si kompletně zrušil. Máš ještě pořád dvě nějaký menší akce, kterým můžeš pokračovat. Co děláš dál? Potom co to prosekneš? Menší akce? Máš ještě prostě část svýho kola. Jo. Prosekneš se skrz a už jako jsi krok od toho, abys prostě vyloženě běžel pryč do přírody. No a já běžím zpátky k ním samozřejmě. A řvu. Pojďte, je volná cesta, musíme jít pryč. A jak běžím k ním, tak ještě vidím ty toho náčelníka. No, tak jak řvu na ně, tak ještě zařvu na toho náčelníka. Nebo na toho možná náčelníka. My ale opravdu nejsme nepřátelé. Vrací se zpátky. Co děláte vy tři? Třeba Ruprecht začne. Jasně. Takže mě tam teďka nabodal nějaký hajzlík zadu. Jasně, já úplně v tom jako nepochopení a totálním zmatku. Když mě někdo bodne vidlema, tak se prostě otáčím, udělám zuřivý útok a prostě švihnu. A je mi jedno jak. Je mi jedno, co mu to udělá nebo neudělá. Já prostě švihnu. Se zvrhává. Míru milovný útěk z vesnice. Tak to nemělo stát. 18. No, zuřivě sekneš, vyloženě jakoby, asi se bráníš, že jo, on na tebe zautočil, tak tvůj pravý reflex je uhnout a jít zpátky, nevím, co on tě fakt jako zranil. To byl jako fakt vyloženě jako reflex, jo? Prostě takový, co se tady kurva děje, prostě. Hele, řekni mi, jak jsi zabil. Jasně, já jsem jako tak stál, že jo, teď jsem uhýbal tohleto a teď mě prostě, a přišlo mě, že mě bodnul prostě někde do nohy. Jo, takže já jsem prostě jenom jako zařval a prostě tak jsem se otočil a prostě jsem ho takhle švihnul odsaď až po sem prostě i s rukou prostě. Vytryskne krev, přesně tohle se stane, objeví se kus kosti a on se poroučí k zemi. Pak mě to možná dojde. Ja. A pokračuješ ve svým, nebo počkáme ještě na zbytek. Co dělá Kirel si Vystriou mezi tím? Co dělá i Vystri? Mě by zajímalo, jako... Jaká je ta situace teda? Borgaš je od nás... Borgaš se k vám pomalu vrací a prorazil a vlastně cesta. Barikádičkou cestu nějakou ven, ale tam nemusí být pořád. Ruprecht se teď otočil, zabil jednoho z těch 3, co vás pronásledovali a vlastně v dálce z toho z těch skalní římsy tak se skakuje konečně už náčelník a míří za váma. Ano, já se opírám o hůl, jsem tak jako napůl na zemi. To ano. S tím, že Ruprecht je někde kousek od vedle nás. Vedle tebe hned vlastně. Hned vedle mě. A ty ostatní lidi jdou do nás prostě. Ano, ti tři, teď už jenom 2 teda stojí vlastně kousek od vás. A nejspíš se připravují, ačkoliv teď jsou zděšený teda jeho masivním útokem. Já bych chtěla nějakým způsobem díky té holi ještě prostě s tím, že chci, aby jsme fakt byli dal od nich, aby jsme jim neublížili, tak normálně se dá vyslat nějaký ten štít víry, který mě chrání nás, ale já bych chtěla nějakým způsobem chránit ty lidi tak, aby oni na nás nemohli. Prostě vyslat nějaký to stvořitelovo Sargasovo světlo, aby prostě my jsme všichni na jedné lodi, aby je ochránilo od nás. Dobrá. To jsme prostě pro ně nebezpeční. Uber si 5 přízně a hoď si na seslání kouzla. Uh-huh. S tím, že je jaká... Jo, ty víš určitost. Takže... potom... Takže to je... Charisma. Takže 14. Dobře.
Povedlo se ti tvůj záměr, není to přesně samozřejmě kouzlo, který je nějakým způsobem v pravidlech, nicméně ty stejně neznáš kouzla v pravidlech, že jo, protože jsi poznamenaná svou mocí úplně mimo. To znamená, vypustíš ze sebe energii s tou vizí toho, že vás to bude bránit. A skutečně se to povede. Máš pocit, že takhle před váma se objeví zrcadlo, poloprůhledný, a vlastně ten další, který chce nějakým způsobem odplatit to Ruprechtovi, tak do toho narazí. A teď jako strne. Stvořit. A co děláte ještě dál? Já jsem asi poslední. Vlastně já ve chvíli, kdy vidím, že oni útočí, všechno se to děje najednou. A teď ona je prostě na těch kolenou, já se na ní podívám. Uvědomím si, že nedokážeme utéct. Tak se otočím proti ním. Jen tak ty roztřesené ruce na ně namířím. A vlastně pak se objeví ta bariéra v tu chvíli, s kterou ona udělá. A říkáš takové trošku zrcadlo. A jak se podívám tak do té bariéry, uvidím sebe. Úplně jinak, strhaného, unaveného. A jak mám proti ním ty ruce připravené, tak jenom takové, jak tam prolitnou pár blesků. A já to vidím v tom zrcadle, koukám na sebe. Chvíli jen tak zatevřenou pusou a úplně se vytřesou ruce. Dávám je dolů a udělám pár kroků dozadu. A pak se normálně otáčím a odcházím, respektive velmi rychlým krokem. Jo, dobíháš na úroveň Borgaše. Mm-hmm. Co vy dva ještě máte zbyteček? Tu Hulberu, teda to byla chujovina tam nechat. Tak já se snažím nějak držet to zrcadlo. Mm-hmm. S tím, že jako je úplně jasný, že asi jen tak sama neodejdu a potřebuju pomoct. No, já jako jsem dokončil ten útok, že já jsem si uvědomil, co jsem dělal. Do prdele. Teď se vidím tam vzadu, prostě podívám se doleva, doprava. Pojď, děvče, pojď, tady už nic neuděláme. A jakoby couvám rychle zpátky. Takže podepřeš, dejme tomu Ivistriu a pomůžeš jí o krok dál. Vy jste teď vlastně kousek, vy dva jste teď kousek od nich. Borgaš vybíhá, Kirill naopak odchází. Přesto zrcadlo teď tam zatím zůstalo. Ti bojovníci teď stejně na to konsternovaně koukají a jediný, kdo dobíhá nebo snaží se doběhnout, je náčelník. Zbytek vesničanů vás teď úplně neřeší. To znamená, pokud nechcete v této vesnici ještě něco dělat, tak příštím kole se krásně na tři kroky dostanete ven. Já chci být co nejdál odsud. Tak jenom možná. Já jdu ještě k tomu zrcadlu. Tak se nepodívejte. Nemám fakt, jak to mě ublíží. Našek, vyběžte. Dobrá, tak vy odcházíte. Nebo prcháte pryč a Borgaš se teda ještě vrací. Co tam chceš dělat? Já si upisuju další přízem. Že je tam ten náčelník někde jako blíž? Ne, on teprve bude dobíhat. Ale vidím je. To tě vidí. Tak já samozřejmě ne tak, abych tam prostě stál jak Yoda a nechal se zabít nebo kdo. Tam stojíš jako Yoda, ale ono to jinak nejde. Já vezmu tu svoji sekeru. Tam jej tak zabodnu nebo zaseknu vedle sebe do země. Já mu tak rozpřáhnu ruce. A jako na toho Artanis, ne? Artanise a na toho náčelníka. Artes a toho náčelníka. Totes byl opravdu můj pokrevní bratr. Já jsem nikoho nezradil. To, co se tady teďka stalo, to jste vyvolali vy. My jsme nechtěli nikoho zranit. A určitě nejsme zráci. Já doufám, že si o tom ještě promluvíme. Vezmu tu sekeru, dám se na záda a važu za nima. Artes křičí, zabijte ho! A v tu chvíli, jak jsi se zdržel a dal si chvilinku času, takhle spoza těch stanů ještě vyletí pár oštěp. A to znamená, jakou máš pasivní obranu? Pasivní obranu? 5. Takže to máš za 3. Za 3. 2 šestky. 3 šestky? Za 13. Za 13. Je to tak? Máš 5 rychlí. 5. Máš to 13, no? Jako takové? No, ne, ještě plus. Takže 3 plus 13? Ano. 19. Neboj, já tě vylečím. V pohodě. Jako. Jsme kámoši. Já si to asi zahraju, ale dali to. To si zahraj. Jakoby představ si, že utíkáš, jakoby udělal si ty drsňácký kroky, zarazil jsi tu sekeru, řekl jsi jim to, co jsi jim řekl. Působilo to velice, velice jako důstojně a válečnicky. V tu chvíli se Artésovi skřivil obličej a zabijte ho! A ono je opravdu, jak odcházíš a prcháš, tak spoza těch stanů takhle vyletí třeba 5 oštěpů. S tím, že 3 tě zasáhnou prostě a 2 dopadnou vedle. Jeden tě trefil opravdu jako, 2 ti škrábly, že ti třeba skluzy po zbroji a ten třetí se ti podle mě napůl jakoby prorazil zbroj a podle mě ti pochroumal něco třeba u lopatky. Takže i hackneš, máš ještě životy, věď? Jo, ještě pár, jo. Jsem se trošku zapotil, nicméně s touhle bolestí, jestli si chceš zahrát, odcházíš z vesnice.
Jo, moje vyškubl ten štídla, nebo štídla, ten oštěby ze zadu. Tak se otočím, ale jdu jako, otočím se jenom na něho a zakroutím hlavou a ten oštěb hodím jak jdu na zem. A jako frajer, ale bolí to jak svině. Jako jdu pryč, teda. Jasně, jako frajera něký kýveneš a pak když se otočíš, tak utíkáš jako srabík z vesnice. A v tu chvíli opouštíte teda teď on snad aspoň do relativního bezpečí. Protože ten prostor tohohle ostrova znáte, zatímco oni ne, takže schovat se nebude tak těžké. Ještě, že jsme přišli té vesnici pomoct. No jo, já si myslím, že to rozhodně potřebovali. Se povedlo, no. Už totiž od pohledu je to autotirativní. Autotirák. Autoritativní? Je to ano, je to, to správný slovo. Kolou kohout, nejlepší koťátko, mňou mňou. To dává naprosto smysl, že? Že jo, já jsem právě... Už na první pohled je to nejvíc autoritativní. Autotirativní, na první pohled je to nejvíc autoritativní. To zposledeš, že jo? Vole, já to nedám. To je strašně těžký slovo. Změň slovo. Autotirativní, ty vole. Co? Já to nadabujem, pak jo. Dáme ti titulky.